Takže zdravím všechny, vidíte do dalšího dílu Chicken Horse. Dneska jsem tady s Vedrym a s Housem. Čau. Teďka jsem trochu bál, House. Krásný růžový slon. Já jsem si jako zapomněl moje místo, moje jméno. Krásný jako... růžový slon, mimochodem. Zkusím rychle změnit téma, budu dělat, že se nic nestalo. Jo, bacha na to. Na to mám teďko v plný právo. Jo. Je to Vedryho růžový slon, mimochodem. Každopádně ještě na začátek bych vám mohl říct, co se tady sakra děje, protože hrajeme znovu Chicken Horse. Přišly tady dvě nové mapy, byly a mám pocit do Vedro na kanál, takže můžete zkontrolovat. Ale jelikož se nám strašně moc líbily, nebo aspoň mě osobně se líbily, tak mi napadlo, že jsme se zahráli tady. A bacha, oči, země láva, takový ten krásný challenge. Ať vás to neutopí. Tady prostě láva, když to ní spadnete, tak překvapivě chcípnete, takže ideálně chcete přežít. Oh, free body, to mě tak mrzí. Jdeme tancovat. Nemáte zač. Všimli jste si, že moje kuřátko má stejně růžový vlasy, teda růžový modrý vlasy jako já. Co si dal na schvál? No tak pojď na vzy. Nice. No jo, jen si zatancujte, už jen zatancujte. Mimochodem, mám pocit, že to je první koho, po té době co mám modrý vlasy. Jak to se mnou přežíváte? Povídejte, jak vypadám? Je to zvláštní, je to změna. Jednoho dne jsem se dokonce probudil a říkal jsem si, že tomu prostě nevěřím, že prostě teďko wow. To půjdu a uvidím, že máš prostě zase normální vlasy. Já jsem to fakt jako myslel, byl jsem o tom přesně někam si, ne prostě to bylo jenom ne, já jsem potom, že taky, já mám pocit, že na ten den potom se to obarvil, tak jsem se zbudil a řekl, sakra, to byl šílený scén a teďka jsem se podíval do toho zrcadla. Kámo, kdo tam? Ne! Hauzi, my normálně budeme. Mně se fakt tohle nelíbí, já tohle nechci hrát už. Smůla, kámo. Ne, to mi nedělejte. Vaši jako bomby dávat sem nebudu žádný, takže máte smůlu. Prostě, přilep to tam. Přilep to tam, mimochodem, žádné namet nějaký věci, tak ono se to vždycky tam může přilepit k tomu, ježíš, nemusíte ideálně, tam dávat to další. Ideálně, jo. Hauzi, co tam děláš? Tam to je k ničemu, Hauzi, tam to je k ničemu. Tam to bude ničemu. No, ale to neprojde to hlavou. Ale to pojede dolů, musíš ne? To tam dávat. Sakra. No, to níž nejezdí většinou, ta druhá. Okej, okay, no, počkej, rychle dolů. Co vůbec tady tohle? A jo, tam vlastně ta láva. Ne. Oh, to prdele, proč to? Všechny tři? Okej, okay, to musí přestat, tohle je šílenství. Jak nás to vyplo, ty vole. Jak nás to může žít všechny tři? Kámo, dám tam jednu věc, za kterou mě budete nesnášet. O, ne! Housy, já tě zavr... Teda... Sranda! Tak pojďte to někam. Ne. Dobrý, já jsem se lekl. Tak bacha. Vychodem mám možná trochu jiný hlas, protože mám zase rýmu, já mám úplně magnet na ty nemoci teďka. Oh. Opatrně, ježiš kámo, já úplně vidím, jak ten slon když se skrčil. Já jsem čekal, než to se jde dolů. Ne, já musím přežít. Hej, já jsem věděl, že vás to zabije. Můj ďábelský plán vyšel. Ne, sakra, podělaný met. Tohle je fakt strašný. Hoši, hádejte, co pak se děje. Hoši, jako nebo si zapojím ovladač. Zapojí se ovladač, jo. Tebe to nepomůže. OK, fakt nechci, abys to vyhrál, Boxy. Ne. Extrémně seriózně, nechci, abys to vyhrál. Fakt, až tak? OK, dobrá, tak tady dáme takovou minikoinu, co ty na to přes ten prak, kam nemusíš tam dávat další? Hej, jako ono to fakt bohatě stačí, Housy. Věř mi, že... Ty to tam neví... Tam to fakt nepatří, sakra. OK, bacha, hoši, bacha tady. Kamo, tebe to hned na začátek sejme. Kamo, já jsem myslel, že jsem ty. Já jsem si říkal, jak to, že jsem skočil tak daleko, to je blbost, takhle jsem neskočil. Děláš dobrý, kámo, dneska. Já fakt jsem se dneska probudil špatně. Housy, jsme jediný dva tady. Bože. Tak co se teďka bude dít? Kamo, já udělám jednu jolovinu. Nebo mám vyhrát, to je moje otázka, počkat. Ne, co mě sejmulo? A jo, ten luk! Ten crossbow! Já jsem myslel, že jsem to vytajmoval dobře! It's beautiful. Ne, není. Teďka jsem prohrál. Okej, okay, já doufám. Zajím, že teďka už to bude nehratelné. Víte, co bychom tady mohli přidat? Jenom tak, abyste měli lepší timing na ten začátek. Aby to trochu ano. Okořeněli. Tak jsem zvědav. Okay. Tak pojďte hoši. Na otvíračku, OK. Teď je obchůdek zavřený, teď je obchůdek otevřený. Můžeme, a jo, my můžeme skákat úplně nahoru, sakra. Jsem nějak, je to f, já jsem myslel, že to... OK, opatrně. Hej, k čemu to je, Dobrá, ten vršík ještě musíme zablokovat, to jsem nějak nevyřešil, ale to vůbec ničemu nevadí. Tak pojďte hoši. Dobrý, ježiš, ta pilka tam. Dobrý, v pohodě. Ne! Potěhaný med. Kamo. Chudáku, Vedry, to fakt dneska blbý. Vedry, myslíš, že zatím ani jednou ses nedostal
Ne, Auzi! My to jako tak nedáváme. Hej, uvědomujete si, že já jsem... Uvědomujete si, že já už jsem to mohl vyhrát. Jestli bych nešel pro tu podělanou coinu na disrespect, tak už jsem to dávno měl za sebou. Oh, ale, co třeba něco takové. Oh, tak teďka teprve to bude juicy. Jsem zvědav, co na to řeknete. Já jsem se vůbec nevšiml. Skrytý ďáblíček? Nakořeněný. Hej, hej, Vedr, jak jsi to přežil? What the fuck? Nevím, nechápu a jsem rád, že jsem kamo to přežil. Wow, jak jsem to dal? Hej, co to tam je? Wow. Co to tam je? OK, dobrý, půjdeme sem. Oh shit. Ty vole, cože? Tam nemáš jak to dožovat! Tam... Jak se to užívá, ne? Jsou jeho trepky totiž. To je přehnaný tohle. Je to overkill. Je to strašný overkill. Já jsem ani jednu nefinishnul, fuck my life. Já taky ne. Hej, ta lava, ale ta kouci je fakt krutá v téhle, že musí to uznat, že si jim to povedlo. Já jsem vůbec nečekal, že si jim to až tak povede. Má takovou roztomilou texturu, no. Jo, no. Tak jdeme. Tak kdo jde první? Dobrý. Počkej, to musí skočit na tohle totiž. A teďka takhle. A takhle. Dobrý? Dal jsem to bacha, teďka přijde koule. Dobrý. Hopla. Ty vole, odhoď vždycky. Ne. Kamo, já jsem chtěl vyskočit. Kamo, jde tam na ty podělaný. Prosím vás, replay na Vedrho, včas zabilo, abyste všichni viděli. Já jsem takhle dlouho, kamo. Já jsem se tam stabilizoval po 10 letech. Vedry, máš jednu, ne, co tam budeš ničit? Obovaž se, ne. Bojíte se, co? Počkat, víte co, já tady udělám takový jeden plán. Jsem zřejmě, co na něho řeknete, možná mě nejspíš za tohle budete nenávidět, klidně to zniš, Vedry. Já si reálně myslím, že se stejně přes ten začátek nedostaneme. Já jsem se netrefil. Kamo, Vedry, já jsem myslím, že teď všechno. Mělo kremoši, doporučuji, abyste skákali. Neptejte se proč, shit, ne. Ne, můj ďábelský plán. Já jsem měl skákat, no to máš pravdu. Můj ďábelský plán, jak to, že nevyšel. Ty vole, já to prostě nepřeskočuji ten začátek. A jo, no to vyjde. Ono mě to fakt zabilo, kamo. Kdy jde mu, já mu kopá. Tam hodí sám. Užíváte si, co? Podívejte na to, prostě tady skočíte a... A umřete. Prosím. A umřete. Pojď dolů. Skákej! Třeba, teď půl. Kamo, já to miluju. Bacha na to teďka, tady tuhle část, nesmíš na to, neskákej hlavně na to. No teď. Ne, teď jde, Vedry. A teď skoč! Ne, drž se! Bacha na pilku! Kamo. Málem. Tak daleko. Málem. Tak blízko. Tak daleko, tak blízko. Tak pojď, Hauzi. Oni ty... Dobrý, v pohodě, nikam nespěcháš. Ale to těžký, co? Přesto. Tak to bylo nechutný, to bylo hnusný. Kámo, tak to bylo fakt, mě tě líto normálně. Takový kousek to byl, a ukazuju fakt málo, jenom jste nevěděli. Dobrý, tak co, tak já vezmu tady tohle. Máš na výběr, Vedry, co vybereš? Ne. Vybírej opatrně, ať se ti to nevrátí. Okay, tak co mu tady můžeme potom dát? Ale. Ty vole, kámo, fakt si jako nemyslíš, že to oddělej tam, já nevím co, ani možná ty schody jsou overkill. Dobrý, Joši, bacha na to, kam teďka budete šlapat, ať nešlapnete někam, kam byste nechtěli. Já jsem tam mega zamučil. Hej, já nevím. Špatně natajmoval. Tak pojď, Baxi. Okay. Ty vole, jak jsi to udělal? Okej. Kamo! Tady je fakt doslova jedno. Tady je doslova jedno, kam půjdu, já stejnak zdechnu. To je ono, je to fakt přehnaný. Ten monster si to tohle lava. Kamo, ale dá se to vyhrát, Jasně, že dá. Hoši, tady jsem v bezpečí, že jo? Ne, já spadnu zase na ten podělanej šíp, ježušmarja, já tak jen nesnažu. Ne, já jsem se hodil těsně, kámo! Ani jednou jsem tu mapu nedokončil. Ani jednou, kámo. Já aspoň jdu za začátku. Ej, jsem buch! Vedry, ty jsi změnil, Hauzi, budeš ti stále toho sloníka. Jo. Sloník je geniální, kámo, mně se strašně líbí, že to přidali. Pojď za náma. Dobrá, tentokrát půjdeme na geniální a legendární level, který... Ale hoši, co ne. Coinu necháme na pokoj. Nebudeme ji zastavovat. Okej, nebudeme ji zastavovat. Mně už je to úplně jedno, mně už je to fakt totálně jedno. Mně to není jedno! Já chci ukázat lidem coinu. Já vím, já že už jsme ji ukázali, ale ta coina je fakt skvělá. Kamo. Nice, okay. Free body. Já si to moc rád vezmu. Děkuju. Ach jo, ježišmarja, wow, to je fakt wow.
Kámo, to je větráčík. Kámo, to mi neuděláš s tím větrákem. Ou, to je dobrý náhodou, to je dobrý. Tak jo, pojďme to udělat neutrální, hoši. Tam fakt musíš dát. Ne, že bychom měli těch problémů málo. Ne, to je skvělý. Hej, ale levitovat. Přemýšlím, jak to udělat. Je to nejhorší, protože teďka nevím, kam budu padat. Wow. OK, no, kurda, ne. Hej, dobrá práce s tím bukem. Jak jsem našel tu pitičku? Hoši, mám pro vás špatný zprávy. Je čas zdrát! Zdrejte! Zdrejte rychle! Ty vole! Kamo! On se zaseknul! Ty vole, hamři! On se zaseknul! Když to podělaný kuře se zaseklo! Oh. Kdo chce víc, nemá nic, Baxi! Dneska to je samý slovíčko tady. Oh. Připravíš ještě nějaký přísloví na mě? Co bys tady mohl ještě přidat? Pojďme tady dát něco exotického. Tak pojďte. Hoši, já jsem připravený. Kamo! Ty krásný, kámo, tak nakupol. Proč já nevím, co děláte, co blbnete, prosím, vy snad chcete vědět, můj život kojina, deprese. Kámo, můj život je fakt jenom jedna velká, tohle je můj život i na načel. Tak jo, a teďka je čas, aby jsme se soustředili na tuhle hru. Jestli já chci na ten comeback, tak já musím. O ne, hauzi, to mě tak mrzí. Tady to je moje kojina, ani se na ní nedívej. Ne! Fuck! Ajajaj! Ty vole! Ty máš fakt smůlu, ty máš fakt smůlu, jako. Jsem zvědavý, co budu dělat to kivadlo teďko. Já moc zvědavý ani nejsem, já nějak jako... Zajímavý. Kamo, to je... To má strašně nepředvídatelný pohyb teďko. Přesně. Ne! Do prčí! Ajajaj! Oh, kamo. Oh! Nedí takhle. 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 A hauzi! Ajajaj! Tak pojď, Maxi, ukaž se. Ty vole, co? Počkej, já jsem to udělal. Ej, dal jsem to! Dal jsem to! Yes! Oh, dej mi ty coiny. Vedr, já jsem pro tebe totiž. Aha, ale tam je každý kolo, kámo. No to je právě každý kolo, to je ta pointa tý coiny, že je tam úplně každý kolo, to je úplně geniální. Ok, tak pojďme, ještě jednou, když neseženu tu coinu lidi, tak já budu vyhrát, já vyhraju, já budu ultimátní vítěz. Pojďme, začneme z ostra. Oh. Hej, hej, kdo to tady dal? Kámo, ty co tam děláte? Kamu, můžete mi vysvětlit, co to tam to prdela dělá? Ale co? Ta pilka! A jo, řeže. No, to je krásný. Ok, dobrá, tak jdeme. Ty vole, ty vole, ty vole. Ty krásno! Vždycky! Kamu! To ne, to ne. Yes! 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 Okay, tak to, to říkám comeback teda, to říkám comeback jako. Bože, ještě jedna coina a já jsem vítěz, uvědomujete si to. Doufám, že se těšíte. Ne! Ne! Můj epický příběh! To byl můj story! To mě neudělejte! Doufám, že... Počkej, že mě ta vlaštovka neodnese druhým směrem. O, oh, Vedry, čau! Jdu za tebou. O! Kámo! To je fakt hodně. Hej, to je fakt šílený ten konec, to se nemůžu vydostat. Já i ve třech takovouhle jako vraždu. Já mám chuť to normálně teďka vyhrát. Jak je tam schovaný, chudák. Já jsem se tam zalezl. Do rožku. Ne! Já nevím, co bych tomu řekl. Kamo! Dobrý, Joši. Já jsem se tam schoval do cíle, protože jsem si tady utíral stůl celou dobu, tak jsem to musel rychle vyhrát. Sorry. Já jsem to měl tak krásně načatý. Viděl jsi to? Ten podělaný tenisák, který jsem tam dal, ten mě teďka backshotnul. To je smutný. OK, každopádně tohle nás bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli se vám tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc budoucnu, určitě lajkujte, budu s toho moc vážit. Ale ještě jednou díky, že jste se dobrýho konce a budeme se opět dávat dalšího videa. Takže zatím čau. Aloha. Čau.